Tak dobrý den, usaďte se, prosím, a začneme. Než budeme pokračovat v těch pohybech v gravitačních polích, tak bych chtěl uvést na pravou míru nějaký nesmysl, který jsem tady posledně řekl, který se moc neuvědomuje. Jeden z vašich kolegů mě to ukazoval pak, tak jestli jsem to řekl, tak jak mě to ukazoval, jak si to opsal, tak je to ostuda. Jak jsme tam měli tu země kouli, krz který padaly hodinky, tak jsme si tam vyřízli takový ten kužílek, že jo. A já jsem říkal, že ta hmotnost je úměrná R na druhou, což všechno jako byla pravda, ale jestli teda bylo to, co mě ukazoval správně, teda správně to nebylo právě, tak bych to chtěl uvést na pravou míru. Je teda hmotnost celková rovná hmotnosti jedné částice, pak počet jedné částice, počet všech částic, a počet všech částic to je koncentrace krát objem. To znamená, je to M0 krát koncentrace krát objem. Tohle to je hustota a tenhle ten objem to je úměrný R na druhou krát dr, takže ta hmotnost je uměrná R na druhou, ale nějak jsem to tam pomotal, ty členy, tak si to když tak opravte, pokud to je tak, jak mi to ukazoval, tak a abyste to měli správně. A budeme pokračovat dál v tom, co jsme skončili posledně, že jsme si odvodili tvar trajektorie v gravitačním poli. V polárních souřadnicích to bylo něco takové dlouho. 1 plus epsilon krát kosinus fi minus fi nula. Teďka, co to je to fi nula? To jsme si neříkali. Když se na to podíváme, kosinus ten jde od minus 1 do plus 1, takže když je kosinus nějakého argumentu rovný 1, tak ten poloměr od centra, ta vzdálenost od centra je minimální. Takže R minimální je vždycky P lomeno 1 plus epsilon. Když si řekneme, že, no, aby se mi to nějak povedlo, možná nejdřív nakreslím nějaký oblouček a pak do něj tady, tak třeba tady máme to centrum. Takže když tahle ta vzdálenost bude to R minimální a odsaď budeme počítat úhel fi, to znamená fi bude rovný nule v bodě, kde je vzdálenost minimální, tak řekneme, že to fi nula bude rovná nule. A už se o tom vůbec nemusíme pak dál starat. Jo? Takže budeme mít teda tvar R je P lomeno 1 plus epsilon krát kosinus fi a to fi nula tam už vůbec psát nebudeme. A zvolili jsme si to tedy tak, aby jsme ten úhel počítali od nejkratší vzdálenosti k tomu centru přitažlivosti. Tak, tímto bychom, ano, skončili. A než se vrhneme na obecné tvary těch trajektorií, tak si jenom spočítáme pár věcí, aby nám pak doklaplo nějaké souvislosti. Měli jsme efektivní potenciální energii jako L na druhou lomeno 2mR na druhou minus alfa lomeno R, kde alfa je G krát M krát M. Tohle to, takhle jsme si zavedli, tu efektivní potenciální energii, která vypadala a vypadá pořád nějak takhle. Tohle je její závislost toho U, efektivní na R. Kde je ta vzdálenost, kde je ta potenciální energie nejmenší? Takže to si označíme nějaký R minimální a tu potenciální energii taky si spočítáme, tu efektivní minimální. No, takže to spočítáme jak? To je jednoduchý, to jenom zderivujeme podle R a dU efektivní podle R, kde se rovná nule, no tak to je tam
ten extrém. Jo. Takže to je L na druhou minus. Minus dvakrát L na druhou lomeno 2 MR na třetí plus alfa lomeno R na druhou, kdy je tohleto rovný nule. Tak tohleto je rovný nule, když... Tak jednak, když R jde k nekonečnu, tak jo, jasně, tak taky v tomhleto. A to nás nezajímá, tak R, když jde k nule, R jde nenulový, můžeme škrtnout a máme z tohoto, že R je L na druhou, ne. Dvojky můžeme škrtnout. A R je L na druhou lomeno alfa M. To je to R, ne minimální, to jsem takhle označil blbě. Je to R, který odpovídá minimální efektivní energii. Jo? Takže minimální není, ono to těleso se může dostat blíž taky. Jo? Ale je to R, který odpovídá minimální energii. A ta efektivní potenciální energie, to bude ta energie, kam tohleto R minimální dosadíme. To je U efektivní minimální. Čemu se to rovná? L na druhou lomeno 2M. L na druhou lomeno 2M krát 1 lomeno R na druhou, to znamená krát L na čtvrtou. A nahoře bude alfa na druhou M na druhou. Mka můžeme škrtnout. Lka taky můžeme škrtnout. A už nic nemůžeme škrtnout. Minus alfa lomeno R, to znamená alfa na druhou, lomeno, ještě tam chybí M nahoře v čitateli a ve jmenovateli bude L na druhou. To znamená, že to je jedna polovina minus dvě poloviny, je minus jedna polovina, minus jedna polovina z alfa na druhou M lomeno L na druhou. Alfa na druhou M lomeno 2L na druhou. Takže tohle to je efektivní potenciální energie nejmenší. Z celé té trajektorie tohle to může být nejmenší potenciální energie. To jsou věci, které jsou obecné. A teďka si budeme povídat, jak může vypadat nějaké trajektorie podle toho, jak je veliký epsilon, jak je veliký L, jak je veliký P. Takže, co jsme měli? Já to opíšu, vy to máte, jak to má před očima já. 1 plus epsilon krát kosinus fi. Epsilon bylo odmocněna z 1 plus 2e L na druhou lomeno alfa M. Podívejte se, protože já si to nepamatuju, asi taky musím podívat. 2EL na druhou lomeno alfa na druhou M. Děkuju. Tak, teď je to v pořádku. A P je L na druhou lomeno alfa M. Teď už jsem to trefil, alfa M, takhle. Jo. Epsilon určitě nemůže být menší než nula. Jo? Takže začneme od nejmenšího epsilonu. Když epsilon se rovná nule. To znamená, že P, nebo R, pardon, R bude P lomeno 2, ne, P lomeno 1. P lomeno 1, to znamená konstanta, to znamená, že se jedná o kružnici. Takže když epsilon je rovný nule, tak trajektorií je kružnice, kde R se rovná P. Tohle je teda jednička. A čemu se rovná to R? L na druhou lomeno alfa krát M. Je to tamhle to,
To R, co odpovídá minimum té potenciální efektivní energie. Jo. To znamená, že jsme tady. Když epsilon je rovný nule. Čemu se rovná E? Takže epsilon je nula, se rovná odmocnina 1 plus 2 E L na druhou lomeno alfa na druhou M. Tak tohle to musí být rovný nule, aby ta odmocnina byla nulová. To znamená, energie bude minus alfa na druhou M lomeno 2 L na druhou. To je tohleto. Jo? Takže v případě, že těleso se pohybuje v gravitačním poli po kruhové trajektorii, má pouze energii, která se rovná minimální efektivní trajektorii. R je konstanta, to znamená dr je rovný nule. Takže tohle je energie a vzdálenost tělesa, který se pohybuje po kruhové trajektorii v gravitačním poli. Celkovou energii má rovnou minimum potenciální energie. To znamená, že nemá se kam hejbnout. Jo. My si říkali, že může být realizovaná jenom trajektorie, kde celková energie je větší než potenciální. Že jo? Tady od nějakého R1 do nějakého R2. A když ta energie klesá, až se rovná tohle, no tak si to nemá kam hejbnout. Jo, je to svázaný. To je přesně tenhle ten případ té kruhové trajektorie. Když epsilon je trošku větší, ale menší než 1, takže trošku větší než 0, ale menší než 1, epsilon je větší než 0 a je menší než 1, no pak má nějakou vzdálenost, která je minimální, to znamená R minimální je P lomeno 1 plus epsilon a R maximální, která je P lomeno 1 plus minus epsilon. To znamená, pohybuje se po elipse, kde tohleto je minimální a tohleto je R maximální. A jedná se teda o trajektorii, kterou je elipsa. Pro všechny epsilony, které jsou menší než 1, větší než 0, se jedná o elipsu. My za chvilku budeme počítat Keplerovy zákony, budeme potřebovat vědět, čemu se rovná velká poloosa a malá poloosa, tak si to spočítáme. Tohle to je vlastně dvojnásobek velké poloosy, to znamená, že 2a se rovná r minimální plus r maximální, to se rovná p lomeno 1 plus epsilon plus p lomeno 1 minus epsilon, dohromady to bude p minus p krát epsilon plus p plus p krát epsilon, takže p krát epsilon se odečte, dole bude 1 minus epsilon na druhou a to se bude rovnat teda 2 krát p lomeno 1 minus epsilon na druhou. To napíšu takhle dohromady, to je to 2a. Takže a se rovná p lomeno 1 minus epsilon na druhou. Když tam dosadíme za ty epsilony, tak si spočítáme rovnou ještě malou poloosu. To je to B.
Tak. Elipsa, velká poloosa A, malá poloosa B, tady je někde ohnisko F. Tohleto je excentricita E. Víme, nebo jsme si řekli, že E lomeno A je naše numerická excentricita. A tohleto v elipse musí být taky A. Protože součet vzdáleností od dvou ohnisek je pořád konstantní, což je 2A, tak tenhle ten bod musí být od tohohle ohniska a od tohohle z toho ohniska taky vzdálený A, takže 2A. Platí teda, že B na druhou je A na druhou minus E na druhou. B na druhou je A na druhou minus E na druhou, což je A na druhou krát 1 minus E lomeno A, to celý na druhou, což je A na druhou minus, ne, krát 1 minus epsilon na druhou. To znamená, když tam dosadíme, máme, že to je P na druhou krát 1 minus epsilon na druhou lomeno 1 minus epsilon na druhou, to celý na druhou. Tohle to škrtneme a máme, že B na druhou, a to takhle zase napíšu za to, B na druhou je P na druhou lomeno 1 minus epsilon na druhou, takže to bude odmocní na B, bude A ne A, ale P lomeno odmocnina 1 minus epsilon na druhou. Tohle to si zarámečkujeme, protože to budeme za chvilinku potřebovat pro výpočet toho třetího Kepplerova zákona. A můžeme tam ještě dosadit, čemu se rovná to A? P lomeno 1 minus epsilon na druhou. Takže ještě. Dosadíme jednak do A a jednak pak do B. P, já to takhle opíšu, 1 minus epsilon na druhou. P je L na druhou lomeno alfa M. L na druhou lomeno alfa M krát 1 lomeno 1 minus epsilon na druhou. To je tamhle ta odmockina na druhou, to znamená 1 minus 2 EL na druhou lomeno alfa na druhou krát M. Alfa na druhou krát M. Dvojky se odečtou, teda jedničky se odečtou. Teďka můžeme zkrátit i L na druhou. M dokonce taky. A jednu alfu taky. Co nám zbylo? Je to minus alfa lomeno 2e? Asi jo. Alfa lomeno 2e minus. Co to je za nekázeň, aby nám vzdálenost vyšla záporně? Když dosadíme do tohohle z toho B, tak máme L na druhou lomeno alfa krát M krát odmocnina, 1 lomeno odmocnina. 1 minus 1 minus 2 EL na druhou. 2 EL na druhou lomeno alfa na druhou M. Alfa na druhou M. Jedničky zase škrtneme. Dál už netuším, to pak budeme muset nějak krátit postupně, takže budeme mít. L na druhou pod odmockinou je L, takže nahoře bude v čitateli L jedno. Dole bude odmocnina. Tak alfa. Alfa, když dáme pod odmocninou, tak se škrtne z A na druhou, takže tam nebude alfa záviset, ale bude tam M na druhou lomeno M, takže tady bude minus 2 E M. No to je ještě horší tohle, ne? To máme ještě pod odmocninou minus. Proč? Jak to? Co to je za nepořádek?
L/2ME, ano. Proč to je takhle? Když se koukneme na ten graf závislosti té energie potenciální na R, tady máme U efektivní, tak jsme si řekli, že ta kruhová je U efektivní minimální rovna tomuhle. Teďka jdeme vejš trošku, pořád máme epsilon menší než 0 a ta celková energie nám umožňuje trajektorii mezi R minimální a R maximální. No jaká je ta energie? Všude tady je energie záporná. Jo? Takže když tam dosadíme energii, dostaneme tam pořádku kladná čísla. Že to, co bychom mohli psát, že A bude alfa lomeno 2 absolutní hodnoty z E a B bude L lomeno odmocnina z 2x M krát absolutní hodnota z E. Pozor, pro tyhle ty uzavřené trajektorie, ty finitní trajektorie, kde to těleso se nemůže dostat do nekonečné vzdálenosti od toho centra, jsou všude energie záporný. Teďka budeme zvětšovat to epsilon, až se dostaneme na další nějakou mez, a to je epsilon se rovná 1. Já než to smažu, tak to dopíšete. Takže když numerickou excentricitu, to znamená poměr E ku A, zvětšujeme, tak se dostaneme k 1. Co to je za... Tohle je to epsilon. Jo, a další 1, 2, 3 v pořadí bude epsilon rovno 1. Pamatujete si, říkali jsme si, že kuželosečka je, co tady máme, L máme, ne, nějaký A třeba, to taky nemáme, C, to tady nemáme, C. Kuželosečka, že je křivka, která má stejný poměr vzdáleností od nějakého bodu, kterému říkáme ohnisko, k nějaké přímce, řídící přímce. A když R ku C je rovný 1, tak poměr vzdáleností od bodu a od řídící přímky je stejný. Co to je za křivku? To je parabola. Jo, takhle si pamatujete definici paraboly. Parabola je křivka, která má stejnou vzdálenost od daného bodu, kterému říkáme ohnisko, a od přímky, které říkáme řídící přímka. Takže pro epsilon rovná se 1 je to parabola. Není to tak úplně správný. Když se na to koukneme, epsilon je rovný 1, tohleto teda, jo. Epsilon se rovný 1, to se teda musí rovnat 1 plus 2e l na druhou lomeno alfa na druhou m. No aby se tohleto rovnalo 1, tak buď to e, celková energie se rovná 0, pak je to parabola, což je tenhle ten případ. To je první, když zvětšujeme
epsilon, tak je to první trajektorie, která je už neuzavřená. Od nekonečna k nekonečnu. To je tenhle ten případ, kdy E je rovný nule. Ale taky to může být ještě něco jiného. Tady jsou dvě konstanty, které máme. Jedno je energie a jedno je moment hybnosti. Může to být taky i L rovná se nule. L jsme si řekli, že je R krát M krát V. No to znamená, když V je rovný nule. Nebo vzdálenost je nula, to by nebyla zajímavá. To by nebyla zajímavá situace, že jo? Takže když rychlost je rovná nule, ne v daném okamžiku, ale po celou dobu toho, že jo, tak to je kolmá rychlost k tomu R tady. Tak to je případ, kdy tady máme centrum, tady máme nějaký těleso, který zastavíme a pustíme. A pak to těleso se začne pohybovat do centra. Takže v tomhle tom případě se jedná o pád do centra a trajektorií je úsečka. Takže nezapomeňme pak ještě na tuhle tu druhou možnost pro L se rovná nule. Za chvilku si to ještě shrneme pořádně taky, ale to až budeme mít kosmické rychlosti. K těm parabolickým pohybům akorát můžeme říct, že to R minimální je v tom případě P lomeno 1 plus 1. Že jo, to je P půl, to je nejkratší vzdálenost při parabolickém pohybu. A to je asi k parabolickým pohybu vše, takže další budou případy, kdy epsilon bude větší než nula. To znamená, já to ještě vytáhnu, ať můžete ještě opisovat. To znamená případy, kdy jsme tady. Tak to je ten čtvrtý případ a to jsou hyperbolické trajektorie, hyperboly. Hyperboly. Tak. My jsme si to povídali posledně už, ale jenom to, abychom to měli pohromadě, ještě jednou zopakuju. Ten čtvrtý případ, když tady máme centrum, hyperbolická trajektorie je P je R lomeno 1 plus epsilon krát kosinus fi, kde epsilon je větší než nula. Ale v případě elektrostatické síly, pohybu elektrostatické síly třeba dvou, stejně nabitých nábojů můžeme mít druhý rameno hyperboly. Ale E, pardon, no ono to taky je taky, ale chtěl jsem R teda, no. Ale ono to je jedno. Než jedna, jasně, než nula, takhle. Ano, děkuju. A je to P lomeno minus 1 plus epsilon krát kosinus fi. Takže to druhý rameno, to je vždycky hyperbolický pro odpudivou sílu. Ta trajektorie je vždycky otevřená a vždycky je nějaký tvaru hyperboly. Tak. A pokud se na nic nezapomněl, tak myslím, že bychom mohli teďka už rovnou si povídat ke Keplerovým zákonům. Takže další kapitolka budou Keplerovy zákony. My jsme si vlastně už dvě třetiny vyřešili, ještě dřív, než jsme se k ním dostali, Keplerovy zákony.
Měj v 1610 je publikoval Astronomia Nova v Praze, myslím, a pak ještě v Linci taky, zase pod jiným názvem, ale od té doby vlastně víme, že co? Že planety obíhají okolo Slunce po elipsách, které jsou jen málo odlišné od kružnic. My jsme si to zobecnili. My jsme si řekli, že všechny objekty okolo Slunce obíhají po kuželosečkách, které mají obecně takovýhle tvar, to znamená nejenom po elipsách, planety po elipsách, ale všechny objekty, které se pohybují sluneční soustavou, kdyby tam bylo jenom Slunce teda, to myslím, no, Slunce je nehybné, pořád se povídáme o policentrální síli, Slunce je nehybné, přibitý, střed má přibitý v centru, tak všechny objekty, které se okolo něj pohybují po kuželosečkách. Elipsy jsou jenom jedna skupinka z těch kuželoseček. Tak to jsme si spočítali, tím jsme skončili minulý čtvrtek. Druhý Keplerův zákon. Plošné rychlosti jsou plochy opsané průvodiči planet za stejný čas jsou stejné. To jsme si taky vlastně už říkali, co to je. To je zákon zachování momentu hybnosti. Nejenom, že ty plochy, ale dokonce, že i tvar té trajektorie, nebo tvar, že ta trajektorie samotná je rovinná. R krát M krát V. Že tenhle ten vektor se zachovává. To jsme si říkali v policentrální síli, že tenhle ten vektor se zachovává. To znamená nejenom jeho velikost, ale i směr. To znamená, že trajektorie je rovinná. A té plošné rychlosti, jak jsme si je zavedli posledně, V je tedy jedna polovina R krát dr podle dt. To V to je nějaký ds podle dt. Tak když to vynásobím hmotností a vydělím hmotností, tak máme, že to je L lomeno 2m. Druhý Keplerův zákon tedy není nic jiného než zákon zachování momentu hybnosti. To už víme týden skoro, že jo? Strašně dávno už to víme. A nejenom teda, že ty plochy, že jo, ale i, že ta trajektorie je v rovině. Tak to máme taky nějaký bonus navíc. A ten poslední Keplerův zákon, to je takový ten poměr A na třetí lomeno T na druhou a tak, že jo. Tak to si spočítáme, to vlastně jediný ještě pořádně nevíme. Tak, jak vypadá plocha elipsy? Plocha elipsy je pi krát A krát B. Plocha kruhu je pi krát R na druhou. Plocha elipsy je pi krát A krát B. A to můžeme přepsat taky pomocí té plošné rychlosti. Tohle je ta plošná rychlost dvojité V, to je nějaká plocha za jednotku času. Takže to těleso obíhá a do stejné místo se dostane za periodu svého oběhu. To znamená, ta plocha elipsy bude plošná rychlost krát perioda oběhu. Věříte mi to? Vidíte to? Jasně, že jo. Že jo. To je ds podle dt, to je v, že jo. Tak když to vynásobím, tak dostanu celkovou plochu. Budu potřebovat A, B. A si necháme, B budeme potřebovat. Takže co tam máme? Víme, že A je P lomeno 1 minus epsilon na druhou a B je P lomeno odmocnina 1 minus epsilon na druhou. No tak. Na druhou. Tak. Takže z tohohle z toho můžeme spočítat, čemu se rovná 1 minus epsilon na druhou, že to je P lomeno A. Takže B můžeme vyjádřit bez těch epsilonů jako P lomeno odmocnina z P je odmocnina z P. Takže to bude odmocnina z P krát odmocnina z A. To je B.
vypadáte stejně smutně jako ta skupina před váma, tak se říká, že bych měl říct nějaký vtip. Pak jsem si vzpomněl na vtip, který právě moc nerozesmál zase, protože se týkal zkoušek. Ono to jsem si vzpomněl právě, byl jeden člověk na matfizu, myslím, že zkoušel právě, já si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, tak ten tam měl asi 4-5 studentů na potítku a jednoho zkoušel přímo už jako u stolu a přišla tam paní sekretářka za ním, že tam přišla nějaká návštěva, tak on odešel, nechali tam všechny v jedné místnosti samotný a když přišel asi po 3/4 hodině, tak ten člověk, který ho zkoušel u toho stolu, to pořád neměl vyřešený, taky vyhodil všechny, protože tam byli dost dlouho na to, aby se mohli domluvit, a když se nedomluvili, tak to znamená, že to nikdo neuměl, že jo, to je. Tak takovýhle vtip jsem si vzpomněl, no, to je. Ale tak jsem aspoň ukázal na tvrdost vysokoškolského života. Takže počítáme. Pi krát A krát B, za B si dosadíme tohleto. Takže pi krát A krát odmocnina z A krát odmocnina z P, tohle to je to B, se rovná V, dvojité V je, L lomeno 2M. Na šipku se můžeme vykašlat, řekli jsme si, že ten vektor se nemění a je pořád stejně veliký, takže ani směr se nemění, kolmý, takže na šipku můžeme zapomenout a máme místo dvojitého V, píšeme L lomeno 2M, tohle je to dvojité V krát T. Tak, čemu se rovná P? Já jsem si to smazal. Parametr kuželosečky. L na druhou lomeno alfa M. Myslím. Takže čemu se rovná perioda? T se rovná 2 pi krát A na 3/2 krát 2M, ne, dvojku už tam mám, M tam ještě nemám, krát M krát odmocnina z P, to znamená odmocnina z L na druhou lomeno alfa krát M a krát L ještě. Krát lomeno L, krát 1 lomeno L. Tak, mám tam všechno. Hmotnost tam mám, tohle to tam mám, za P jsem dosadil sem, krát 2 lomeno L. Je tam všechno. Myslím, že jo. Lka můžeme potlouct. A trošku malinko i hmotnosti můžeme potlout. Ne úplně. Co tam teda budeme mít? 2x pi krát odmocnina z M lomeno alfa krát A na 3/2. To je perioda oběhu. To je takový dílčí výsledek, který si ale zapamatujeme, protože ho pak budeme potřebovat někdy za 2-3 týdny, až budeme mít více částicový systémy. Tak jenom na tohle se budu odvolávat, ale teďka ještě můžeme pokračovat dál. Slunce je nehybný a víme, že alfa je G krát M krát hmotnost slunce. Když tam tedy dosadím, tak mám, že T se rovná 2 pi krát odmocnina z G krát M krát A na 3/2. Dohromady, když to umocním na druhou, mám, že A na 3/3 se rovná G krát M lomeno 4 pi na druhou, což je
Konstanta pro všechny planety stejná. Tohle to je hmotnost toho centra, hmotnost Slunce. G, gravitační konstanta, 4 se taky moc nemění. Pí na druhou taky ne. Takže to, co je napravo, je konstanta pro všechny planety stejný. A na 3/T na druhou je konstanta. To je ten 3. Kleperův zákon. A máme to spočítaný. Krásně nám to vyšlo. No a teď si pověsme, jak to vypadá konkrétně třeba u planety Země. I nemusíme tak se specializovat planetu Země, ale nechme si tam centrum hmotnosti planety Země a budeme se bavit, když budeme vystřelovat nějaký projektil okolo planety Země koule, jak z jakých podmínek se třeba dostane do nekonečna, z jakých podmínek budou ty trajektorie kruhové. Takže nadpisek by byl kosmické rychlosti. Kosmické rychlosti. Ty jsi to zase smazal, no do ty epsilon a p. Nevadí, ukážeme si počáteční podmínky. Tady máme zeměkouli s poloměrem RZ. Někde z nějaký vzdálenosti velké R0 budeme kolmo střílet počáteční rychlostí V0. Takže tohle to jsou naše počáteční podmínky a budeme se ptát pro různé V0, R0 necháme konstantní a budeme měnit to V0 a pro různé V0 to buď to spadne, nebo to obletí, nebo to bude kruhová dráha, nebo to bude nějaká parabolická nebo vyšší. Jak na to? Víme, že se zachovává energie. Začneme ze zákonů zachování. Co se zachovává? Energie, moment hybnosti. Energie je 1/2 mv0 na druhou minus alfa lomeno r0. Když víme, jak se rovná energie, čemu se rovná energie v jednom bodě té trajektorie, tak protože zachovává se, je pořád konstantní, tak víme, že tomuhle tomu číslu se rovná po celou dobu trvání toho pohybu. A L, a zase na šipku víme, že to je vektor, ale víme, že ten pohyb je v rovině, takže na šipku se vykašleme. L bude velikost L momentu hybnosti, zákon zachování momentu hybnosti, teda píšu teďka R0 krát M krát V0. Tohle to je velikost momentu hybnosti. No a teď si tam zase napíšu to, co jsem zapomněl, ale já si to teda zapomněl, já jsem to smazal, že jo. A P je tedy L na druhou lomeno alfa M a epsilon je odmocnina 1 plus 2E L na druhou lomeno M krát alfa na druhou. Jo? Jo, a to nemusím hledat. Já bych si to našel, že jo, takže abyste neměli pocit, že bych byl třeba nespravedlivý, když se teďka povídal u těch zkoušek, že já to tady opisuju a po vás bych to chtěl, když byste dostali třeba otázku kosmické rychlosti. Tak tohle to já vám nadiktuju, P a epsilon, jo, čemu se rovná P a epsilon, a pak budete povídat dál o těch kosmických rychlostech. Kdybyste ale dostali Keplerovu úlohu, tak to P a epsilon zase musíte spočítat. Jo. Ale abyste si to neučili na spaměť. Tak těm kosmickým rychlostem, nebo třeba až budeme mít Rutherfordův rozptyl nebo něco takového, tak tohle to vám nadiktuju. Nechci, abyste to uměli naspaměť.
Tak. Takže epsilon. Čemu se rovná epsilon? Epsilon je odmocnina 1 plus 2x, teď tam opíšeme energii, 1/2 mv0 na druhou minus alfa lomeno r0 krát l na druhou, to znamená m na druhou, r0 na druhou, v0 na druhou, lomeno m alfa na druhou. M alfa na druhou. Může něco pokrátit? Zatím jenom hmotnost. Tak, teď to roznásobíme. Budeme mít odmocninu 1 plus dvojky se pokrátí v tom prvním členu. M krát M bude M na druhou krát V0 na čtvrtou krát R0 na druhou lomeno alfa na druhou minus teďka dvojkou musíme násobit alfa dvakrát alfa krát M dvakrát alfa M R0 na druhou V0 na druhou lomeno, co tam zbyde, alfa na druhou R0. Alfa na druhou R0. Takže alfu jednu škrtneme a R0 jednou škrtneme. Co nám vyšlo? Je to... Já to ještě opíšu, jenom přehodím ty členy, jak to vidíme pořádně. 1 minus 2x M R0 lomeno alfa krát V0 plus M na druhou R0 na druhou lomeno alfa na druhou krát V0. Už tady mám na druhou a tady na čtvrtou. Takhle. Myslím, že to je pořád správně. Ale vidíte, že tohleto je 1 minus tohleto to celé na druhou. Jo. Takže to se rovná odmocnina 1 minus mr0 lomeno alfa v0 na druhou mr0 lomeno alfa krát v0 na druhou to celý na druhou. Takže to je odmocnina z nějakého výrazu na druhou. To je absolutní hodnota toho, co je v uvnitř té závorky. Takže absolutní hodnota 1 minus, a já si to takhle označím beta, 1 minus beta krát V0 na druhou. Beta zapomenu určitě za chvilinku, tak já si to opíšu tady. Mám tahák. MR0 lomeno alfa. MR0 lomeno alfa. Dobrý. Kdybychom si nakreslili graf závislosti té numerické excentricity na, ne na V0, ale V0 na druhou, protože tam vystupuje pořád V0 na druhou, žádný jiný V0 tam nevystupuje, takže klidně rovnou na V0 na druhou. Tak pro V0 na druhou je 0, se to rovná 1, takže tady bude nějaká jednička. Pak když V0 poroste, tak se od té jedničky bude odečítat něco, takže celkový výsledek bude klesat, ale lineárně. Jo. Když V0 na druhou se bude rovnat 1 lomeno beta, tak to bude 0. Pak to zase poroste. Tady v tomhle tom bodě se to bude rovnat 2 lomeno beta. To bude zase 1. 1 minus 2 je v absolutní hodnotě plus 1. No a pak to poroste až do nekonečna. Vidíte to tam, jo. No. Nezapomeňte, je to závislost V0 na druhou kvadrátu. Jinak by tam byla nějaká parabola, která nás nezajímá. Nebo nějaký kusy paraboly, které nás nezajímají. Takhle je to hezčí a přehlednější.
Já bych furt nemusel šmrdlat s tou tabulí nahoru a dolů, tak já si také rovnou označím ty body, o kterých se budeme teďka povídat. Takže tenhle ten bude 1. Tenhle ten bude 2. Tenhle ten bude 3, ale protože bude tady, tak ho označíme 3A a 3B, ale je to v podstatě jedno, ovšem obou si řekneme najednou. Tady v tomhle tom bude 4, no a tady všude vejš to bude 5. Já to tam stejně budu vždycky, nakreslím to tam, ale aby jsme to měli jednou pořádně. Tak co to znamená ten bod 1? Takže 1. Epsilon se rovná 1, bod 1, epsilon se rovná 1, ale V0 na druhou je 0. Takže tady máme zeměkouli, tady máme ve vzdálenosti R0 nějaký těleso, kterýmu ale v tomhle tom směru dáme nulovou rychlost. To znamená, to těleso bude padat do středu. Takže jedná se o volný pád do centra, gravitačního centra. Kdybychom si chtěli spočítat, jak dlouho bude padat do toho centra, tak bychom mohli spočítat tady tuhletu pohybovou rovnici. R je minus g krát m lomeno R na druhou. Mohli bychom si ji napsat, ale už těžko spočítat. To už není lineární diferenciální rovnice. Už by se řešila obtížnějc. Tak to teďka neumíme. Takže tímhle s tím postupovat teďka neumíme. Ale už známe Keplerovy zákony. Můžeme použít Keplerovy zákony na tohleto? No na první pohled jako těžko si řekneme, že jo, jak, že Keplerovy zákony jsou nějaké elipsy, no ale pořád se bavíme o tom stejném gravitačním poli, že jo. Co je to kružnice? Je to elipsa? No jasně, že to je elipsa. Když má totožný ohniska, tak kružnice je elipsa, že jo. Když ty ohniska budeme dávat dál od sebe, tak dostaneme elipsu. Když půjdeme pořád dál od sebe, tak ta elipsa bude placatější a roztáhlejší, a když je dáme co nejdál, tak dostaneme úsečku. To je vlastně taky elipsa, že jo? No je, že jo? No proč by nebyla? Je? Takže na tohle to taky můžeme použít Keplerův zákon. Třeba úloha, jak dlouho by země padala do slunce, tak máme A1 na třetí lomeno T1 na druhou se rovná A2 na třetí lomeno T2 na druhou. Jo? A A1 to je velká poloosa planety Země, která obíhá okolo Slunce. To je asi 150 milionů kilometrů, ale může klidně napsat jedna astronomická jednotka. A T1 je jeden rok. Pak nám ten výsledek musí být v roce a v astronomických jednotkách. No, kdybyste počítali někdy, ne tak úplně přesně, ale potřebovali sekundy, tak si můžete zapamatovat, že rok je zhruba pi krát 10 na 7 sekund. No, to vůbec nějak nesouvisí s tím pi, to je prostě náhoda.
ale kdyby jsme byli v nějakém pořádném seriálu, tak řekneme, je tohle náhoda? Nemyslím si. A je to úplná náhoda, samozřejmě. Jo? To vůbec jako s ničím nesouvisí. Je to jako když ve slově láska vyměníte 4 písmena, jedno vynecháte, dostanete slovo pivo. Že jo? To je prostě úplně stejná náhoda třeba. Ale dobře se to pamatuje, pikrát 10 na 7 vteři. No a když teda si řekneme, že místo, tady by bylo slunce, tady by byla zeměkoule, tak místo takovýhle trajektorie, vlastně, kde tohle je teda jedna astronomická jednotka, bude padat po takovýhle trajektorii, kde tohle jsou vlastně dvě poloosy, že jo? Tohle je jedno A2, tohle je druhý A2, ale předtím tohle bylo jedno A1. Takže A2 bude A1,5. No a pak z toho spočítáme T2 na druhou v roce. Měla by vyjít nějakých, jestli si to dobře pamatuju, asi 128 dní. Nějakých. Ale to je perioda. To je jako, že bychom se pak ještě z toho slunce vrátili. To ne, samozřejmě, že jo. Jenom půlka platí, takže nějakých 64 dnů, kde, jak pan docent Štol psal ve skriptech, bychom měli časy uspořádat své poslední záležitosti. Takže vidíte, že prostě takovouhle jednoduchou trojčlenkou nahradíme takovýhle složitý výpočet, který vlastně neumíme. Jo? Ne vždycky samozřejmě to tak dále. Občas můžete nalíst nějakou, nevím jestli zkratku nebo obcházku, kde můžeme spočítat. Měsíc, když by padal se Zemí, když bychom zastavili Měsíc a Slunce, Měsíc a zeměkouli, tak by to padalo stejně. Že jo? Kdybychom zastavili zeměkouli, tak by Měsíc pokračoval dál. Nevím, jak moc by s ní cuknul teda. On je lehonkej. Ale to je dobrá otázka. Zkuste si spočítat gravitační sílu mezi Měsícem a Sluncem ku gravitační síle mezi Měsícem a Zemí. Co myslíte, že je větší? My jsme řekli jako, vlastně, že Země přitahuje Měsíc, jo, díky, tady náš přece, to je náš Měsíc, jo. Ne, je to asi dvakrát větší od Slunce, ta gravitační síla. Ono, ten Měsíc vlastně koná jenom takovou jako malinkou, ono v podstatě nikde nemá vypouklou trajektorii, když je tady Slunce teda. Tak ono vždycky jenom tak jako malinko sploští, někde vyboulí, ale jo, to tady neumím nakreslit, aby to mělo nějaký význam teda, ale Slunce přitahuje Měsíc dvakrát větší silou gravitační než Země koule. Tak, to bylo k čemu? To bylo epsilon se rovná jedné k volnému pádu. Ano, k volnému pádu. Teďka budeme pokračovat, dostaneme se do toho bodu 2. To znamená V na druhou se rovná 1/beta. Já teďka nevím zase, čemu se rovná to beta, mám to tady napsaný. Ještě támhle, co to můžu, tak to si opíšu. Jo, děkuju. Já koukám, že právě, to mám sice napsaný za tabule, ale ještě, když si to nesmažu, tak... Takže teďka budeme v tomhle tom bodě. Jo, tohle to celý přeskočíme a dostaneme se do toho bodu 2, kde V0 na druhou se rovná 1/beta, s tím, že beta je, co říkáte správně, mR0/alfa. Tak. Teď to můžeme smazat. Takže epsilon je rovno 0. V tomhle tom bodě je epsilon rovno 0, to znamená, jedná se o kruhovou trajektorii, kružnice. R je konstanta a bude se to rovnat tedy našemu počátečnímu R0. Čemu se rovná taková rychlost, abychom
tu trajektorii měli kruhovou. To znamená, V0 na druhou bude alfa, alfa lomeno M R0, to znamená GMM země lomeno M R0 a máme tedy V0 je odmocněna z GMZ lomeno R0. Je to pravda, je to pravda. Slyšel jsem to. Kdybychom to vystřelili z povrchu země koule, takže R0 by bylo RZ, tak máme takzvanou první kosmickou rychlost. To je rychlost, kde to těleso, pokud by země byla dokonalá koule a nebyl by vzduch, tak těleso by obkroužilo těsně nad povrchem země koule celou planetu. Takže tomuhle z toho říkáme první kosmická rychlost. Kdo jste byl ve stavu bez tíže někdy? Nikdo? Kdo jste nebyl ve stavu bez tíže nikdy? Byli nebo nebyli? Kdo jste nebyl? Tak co, byli nebo nebyli? Kdo jste nebyl? Nikdy. Kdo jste byl? No, někdo byl, no nebyl. No. Co to je stav bez tíže? Když se kouknete na tuhle tu rovnici, zákon síly G, M, M, lomeno R na druhou, tak z tohohle z toho vypadá, že to R na druhou, vlastně ta působiště, že jo, to působiště vlastně sahá až do nekonečna. Že gravitační síla od kterýhokoliv tělesa i od tyhle křídy vlastně k ní sahá až do nekonečna. Ale já jsem teda teprve nedávno po prvý životě to ostuda, po prvý životě četl od Verna Cesta do měsíce, cesta ze země na měsíc. A tam, když byla země koule a tady byl měsíc, takhle, že jo, tak tady někde byl takový bod, že jo, kde gravitační síla se vyrovnává, ty gravitační síly k měsíce. A Verne říkal, že tady právě je stav bez tíže. Že jo, to je ta. No ale to není tak úplně pravda. On je všude, když padáte, takže kdykoliv, když vyskočíte, než spadnete, jste ve stavu bez tíže. Jo? Takže jste byli všichni určitě někdy ve stavu bez tíže. Kdyby na vás, nad váma někdo, co jste říkal s tím výtahem, někdo odstřihnul výtah, že jo, tak jste ve stavu bez tíže, než dojedete do sklepa teda, že jo. Ale stav bez tíže není vlastně místo ve vesmíru, kde by na vás nepůsobila žádná gravitace. Takový místo neexistuje. A když volně padáte, tak jste ve stavu bez tíže. To znamená, že ty kosmonauti, když se na to podíváme, co oni dělají? Oni mají nějakou rychlost, kterou něco urazí, delta L, a o to zase spadnou. Takhle, aby to bylo, jsem si to zrovna stížil teda, kde je střed tady, takže. Takže o to zase spadnou dolů. No, tak nechme to takhle, jak to je. Jo, tohle to je stejný. Takže o to, o co vlastně spadnou, jim země koule uhne pod nima. Takže oni pořád letějí a země koule jim pořád uhejbá. Jo. Jako kdyby to bylo takhle zubatý, tak si toho všimnou, že ono to je plynulý, že to je nějakých nekonečně malých intervalech, ale za nějaký delta T, tak to je prostě tohleto. Takže pořád jako oni letěj, pořád oni padaj a pořád jako se tam můžou vznášet. Ne proto, že by na ně nepůsobila gravitační síla, jak mi někdo říkal u zkoušky jednou, že gravitace končí tam, kde už přestávají být mraky. Ne. Ta, bylo smutný právě. Gravitace funguje do nekonečna. A stav bez tíže je tak, kde vlastně padáte v tom prostoru. Pak na vás nepůsobí žádný síly. No a když se na to podíváte, co vlastně tady, o to spadne, o nějaký delta H. Že jo, delta H, jak to teda vidíme pořádně. Delta H. Takže on uletí nějakou dráhu a spadne o delta H o jedna polovina G delta T na druhou. Dejme tomu, že to je třeba zlomek vteřiny, vteřina, pět vteřin, jo. Když si řekneme, jo, tak tady za tu dobu, než spadne, tak tíhový zrychlení je konstantní, jo, ať už teda kdekoliv, ale za tu dobu, než spadne odsaď sem, tak se tíhový zrychlení nemění.
Takže tohle to on spadne a zároveň tohle to uletí. Když si tady nakreslíme, tady máme střed R, to znamená, tady můžeme mít trojúhelníky, kde tenhle ten má pravý úhel, tenhle ten má pravý úhel. Tenhle ten úhel alfa je stejný jako tenhle ten úhel alfa jako tenhle ten. A kerej, tenhle ten úhel je stejný jako tenhle ten úhel. Jo. Takže trojúhelníky delta H ku delta L jsou podobný s L lomeno 2R minus delta H. To je tenhle ten. No a když se koukneme na to delta H oproti tomu R, delta H to jsou metry, H to jsou nějaký tisíce kilometrů, tak ak se s tím nemusíme zabývat, škrtneme a máme, že delta H se rovná delta L lomeno 2R. Delta H jedna polovina GT na druhou, takže jedna polovina G delta T na druhou se rovná V0 delta T na druhou lomeno 2R. Takže dvojky můžeme škrtnout, delty T taky můžeme škrtnout. Co to je G? To je G krát M lomeno R na druhou. A když tam dosadíme, tak V0 je G krát R, to znamená V0 je odmocnina z G krát M lomeno R0. I takhle geometricky můžeme spočítat tu kruhovou rychlost. Jo? Je to opravdu rychlost, kterou máme, kterou musíme mít, aby pod náma to těleso vždycky, nebo nějaký pomyslný těleso, aby prostě sem pořád byly ve stejné vzdálenosti od středu. A žádný síly jsme tady nepoužili, je to jenom geometrie. Kdo z vás bude dělat třeba matematickou fyziku, budete chodit na obecnou relativitu, tak obecná relativita, to je teorie gravitace. Ta vůbec, to je v podstatě geometrie. Sice diferenciální, ale geometrie. A třetím způsobem, jakým spočítat kruhovou rychlost, ten asi znáte ze středních škol, je to vlastně bilance, kde odstředivá síla je stejná jako gravitační síla, to znamená právě na vás nepůsobí žádná žádná výsledná síla. To, co vás táhne dovnitř, je gravitační M lomeno R na druhou, je to samé, co vás odtahuje ven. M krát V na druhou lomeno R. Takže to je ten třetí způsob, jak spočítat kruhovou rychlost, že gravitační síla musí být stejná jako odstředivá síla. Můžeme škrtnout tohleto a vidíme, že V je zase odmocněna z Gm lomeno R. Všímejte si, ve všech těch případech nezáleží na hmotnosti toho testovacího těliska, tom malým M. Jo. Já jsem to říkal v tom fyzikálním, nebo co to bylo, fyzikální týden, ne, tom úvodním kurzu, ale je to taková zvláštní, že bych ji rád ještě zopakoval. Když máme zákon síly, síla je hmotnost krát zrychlení, to znamená hmotnost krát změna rychlosti za čas. Tak tahle ta hmotnost nám říká, jak moc to těleso se brání změně rychlosti, jak moc to těleso chce setrvat v původní rychlosti. Tak týhle z té hmotnosti můžeme říkat setrvačná hmotnost. A řekněme, že teda hmotnost je mírou nebo veličina, která nám říká, popisuje setrvačné účinky hmoty. Ano? Ano?
No jo, no jo. Tam mám chybu. Tohleto delta L jsem měl vynásobit s tímhle, s tím delta L. Takže delta L na druhou nevadí, ale tady chybí dvojka ještě. Děkuju. No, ještě to teda sundám jednou. Tady má být na druhou, jo? Tohle to má být na druhou. To je tohle z toho. Tak. Takže tahle ta hmotnost je vlastně nějakou mírou setrvačných vlastností látky. A teď jsme tady měli gravitační sílu. Gravitační sílu to bylo GMM lomeno R na druhou. A když to srovnáme se silou kulombickou, kterou teda ještě neznáme oficiálně, ale možná jsme ji slyšeli na střední škole, tak ta vlastně nám popisuje sílu mezi elektrostatickými náboji. No, to je náboj jednoho tělesa, náboj druhého tělesa i vzdálenost. Vypadá to úplně stejně. Tak tohle je elektrostatický náboj, tak já tohle řeknu, že je gravitační náboj jednoho tělesa. A to, že můžeme tyhle ty hmotnosti škrtnout, protože tohle to jsou vlastně, tady říkám hmotnost, tohle jako tohle z toho, kdybych vycházel jenom, jo, tak tady řeknu, že hmotnost je veličina, která nám ukazuje míru gravitačních vlastností látky. Vůbec to se setrvačností nesouvisí tady tohle z toho. A to, že to takhle opravdu můžeme škrtnout, zkrátit, že ta setrvačná je úměrná té gravitační. Ne, že je rovná, to není žádný zázrak, že jo, to tady můžeme dorovnat tou gravitační konstantou. Ale že jsou si vůbec úměrné, že tady není nějaký na epsilon, nějaký malinký třeba epsilon, 1 plus epsilon nebo něco takového, tak to vůbec z ničeho nevyplývá. Jo? To je jeden z postulátů obecné teorie relativity a jmenuje se to princip ekvivalence. Že setrvačná a gravitační hmotnost jsou si úměrné, nebo že setrvačné a gravitační vlastnosti látky jsou stejné. To je tenhle ten postulát. Setrvačné a gravitační vlastnosti látky jsou stejné. Setrvačná a gravitační hmotnost jsou si úměrné. Tomu se říká princip ekvivalence. A vůbec z ničeho to nevyplývá. V principu bychom si dokázali krásně představit vesmír, kdyby to neplatilo. Dělají se na to experimenty. Ukazuje se, že to až do nějaké přesnosti, tuším, že 10 na minus 12, to platí, ale není to ničím daný. Z ničeho to nevyplývá. To je zajímavá věc právě. Tak to je dobrý si takhle na tomhle místě třeba uvědomit. Tak, budeme pokračovat dál. Ale co? Než se dostaneme dál ještě, tak jsme si teďka spočítali ty kruhové rychlosti, asi třeba způsoby, tak jsem chtěl jenom povědět, když koukáte na nějaký přenosy, nebo přenosy, teď už se nepřenáší, ale záznamy přistání lidí na měsíci, jo, tak se říká, nebo vůbec nějaká sonda, když tam dopravíme nějakou tu automatickou sondu, kolik to stojí miliard. Jo. A přitom, když si spočítáte opravdu jenom práci, čistou práci v gravitačním poli, než byste dosadili 1 kg, donesli na měsíc, F krát DR, a spočítaj, tak vám vyjde, že tahle ten joule, podle toho, jak by to bylo, abyste to přepočítali na výkon, tak podle toho, jak rychle byste to tam donášeli, že? Tak byste si spočetli, že ten výkon donést 1 kg na měsíc stojí při dnešních cenách elektriky pár 100 korun, možná tisíci korun. Proč ten kilogram, který trvá dostat na měsíc, nebo ne, trvá, který chceme dostat na měsíc, stojí prostě 100 tisíce miliony dolarů. Jo. No, je to proto, že, jak si pak řekneme, když budeme mít raketu, která tady bude foukat nějaký částice, tak abychom získali co nejvyšší tuhle tu rychlost, tak musíme mít co největší rychlost téhle z těch částic, které unikají dolů, jedna možnost. A druhá možnost, že poměr mezi počáteční hmotností a koncovou hmotností, počáteční a koncovou, takhle naopak, musí být co největší nebo nejmenší. Prostě, jo, tyhle ty rozdíly musí, to znamená, že musíme vyfouknout co nejvíc látky. Čím víc a rychlejc vyfoukneme hodně látky, tak tím ten zbytek se odrazí od toho na druhou stranu. No a v tom právě je ta
ten pes zakopaný, že my se prostě musíme zbavit týla. Tam vrtulníkem se nedostaneme. Jo, ale když bychom tady měli někde nějaký bod, který se bude otáčet stejně rychle nebo se stejnou úhlovou rychlostí jako zeměkoule, tak on bude pořád nad jedním místem na povrchu. Ty nejbližší družice, které obíhají okolo Země, obíhají asi za 90 minut. Čím jste dál, tak tím ta doba je pomalejší a čím jste ještě prostě pak je to třeba několik dní, že jo. Ale někde mezi tím, a to si snadno spočítáte, kde ta oběhová rychlost, to musí být teda 2 pi r lomeno t je 24 hodin, takže tohle je ta rychlost, kterou chceme, aby se to pohybovalo, že jo. Takže z tohohle spočítáme snadno, kde je tahle ta vzdálenost, to r0. No a v tomhle místě, teda tam, když posadíme družici, tak je pořád nad stejným místem, nad rovníkem, takže ta nemůže to být někde, ale musí to být nad rovníkem. Takže když se koukáme od severního pólu, tak takhle nad rovníkem to bude. Tak a z toho místa, kdybychom začali stavět nějakou věž k zeměkouli a od zeměkoule, tak to, co je tady, je přitahovaný gravitační silou a to, co je tady, bude odtahovaný odstředivou silou. Jo. A kdybychom jako měli nějakou trpělivost a hlavně látku, která by to vydržela, tak bychom tady takhle mohli postavit takovouhle krásnou věž. Tady by byla kavárna a byl by tam nějaký člověk, který by jenom klikou mohl vytahovat kilogramy látky sem, že jo, nahoru. A co? Pouštět je dokonce dál. Protože kdyby tady jsme někoho dali do vozíčku, jen tak trošku lehce šťouchli, tak on by se takhle vlastně urychloval tou odstředivou silou a tady prostě nějaké vyjel, že jo, a ke hvězdám by pak jako mohl krásně prostě, a jenom prostě bychom ho sem dostali jenom točením kliky třeba, že jo. To je levný, ta je levná pracovní síla, že jo, třeba lidská, ale jde o to, že tady nemáme dostatečně pevný a dostatečně lehký materiál, aby to vydržel. To by mohl být klidně jenom drátek. No, to třeba právě čeká na vás, abyste ho vymysleli a mohli jsme pak lítat dál. Zatím to bohužel stojí strašný peníze, jenom kvůli tomu, že musíme vyfouknout co nejvíc hmoty, abychom ten zbytek dostali na druhou stranu. Takhle bychom opravdu mohli lítat, jezdit přímo vlakem do vesmíru. A ono to je ta vzdálenost, to si spočítáte, já teďka si přesně nepamatuju, kolik to může být, kolik to je, já myslím, že to je nějakých 630 tisíc kilometrů, jo, takže ono to je jako hodně vzdálený, jo, je to teda násobek poloměru země koule. Nevýhoda jedna je taky, že kdybychom chtěli takhle tohle udělat na měsíci, který se otáčí jednou za měsíc, tak tahle ta věž by byla jako opravdu jo, hodně dlouhá. On teda má menší přitažlivost, že? Ale zase přeci jenom ta oběhová perioda nebo ta perioda rotace okolo osy je teda jednou za měsíc, takže ta odstředivá síla by byla velmi, velmi slabá. A je to právě nevýhoda v tom, že asi bychom si udělali první, co by nás napadlo, že bychom si tady udělali základnu, že jo, tady na měsíci. No. Tak tam by už jako, odtamtud už bychom museli startovat normálně raketama, jak to zná. Ale tady prostě, kdybychom měli nějaký dobrý materiál, tak bychom prostě už nemusela by nám ta hrouda nohy vázat hrdobcům, že jo. Druhá věc je ta, že jsem někdy četl taky, a to bylo před 2-3 lety, tak jsme tady povídali se studentama taky, to asi se nic zrovna nedělo, nevím, to bylo, tak bylo spousta článků o takových těch velkých bratrech, jak nás sledujou, že jo, tady prostě, jak mají tady dalekohledy a prostě koukají na nás a jak prostě my se nemůžeme ani vysmrkat, aby o nás někdo nevěděl, tak když se na to kouknete, že tohle je opravdu nějakých prostě desítky tisíc kilometrů, tak tady někde na 50. stupni, když se budete pohybovat podél severních stěn domů, tak jste úplně v pohodě, nikdo na vás neuvidí. Že jo? A
Jo, takže prostě, ale ono, jako samozřejmě to není takhle jednoduchý, oni ty družice špionážní, oni lítají, ale pak se to musí předávat, že jo, když jako chtějí na něco koukat, tak se musí předávat to jakože jedničko, tak jo, dvojku, to je dobrý. A abychom teda měli pořád teda o tom jednom objektu, ale to je strašně moc dát, tak si představte, kolik lidí prostě to musí sledovat, abychom jako věděli o všem všechno, to prostě nejde. Jo. To je to samý s odposlechama telefonů. Tam se lidi bojejí, jako, že ono nejvíc, jako, samozřejmě dá se to zneužít, že, jo, že když někoho chci znemožnit a nasadím na ně odposlechy, tak samozřejmě to pak můžu, ale takový ty vstřícně předposraný lidi, kteří se prostě bojejí cokoliv udělat, tak ty se vůbec nemusí, že ti vůbec nikdo nesleduje. Že jo, ale jako souvisí to s tím pozorováním, protože když se kouknete, kolik by to bylo dát, aby to někdo prohlížel, že jo, to je to. Tak, to byla kruhová trajektorie. Další, třetí, to bude to, když V na druhou se rovná 2/β. Já myslím, že jsem povídal tak dlouho, že to můžu rovnou smazat a nemusím přehazovat. Asi už nikdo tohle nepíšete. Takže ten třetí bod je... Nebo třetí, čtvrtý. Který jsem to řekl? Aha, třetí AB, jasně, takže ne, ten čtvrtý. Třetí AB, tak mějme teda zeměkouli, kde už střílíme trošku víc, ale chceme dostat trajektorii takovou, aby už ta zeměkoule byla obletěná. Aby už jsme tu zeměkouli obletili. Takže jakou rychlostí musíme střílet, abychom zeměkouli, která má poloměr RZ, z nějaké vzdálenosti R0 obletěli. No tak to už všechno známe. Máme tu nejmenší vzdálenost R minimální. To je P/1 + ε. To je to naše RZ. A R maximální. To je P/1 - ε. To je to R0 počáteční. Můžeme úplně jakkoliv, jestli epsilon nebo p, ale ono vždycky to p je jednodušší. Takže vyjádříme si to tak, abychom se mohli zbavit těch epsilonů. Co to je? P se rovná rz plus rz krát epsilon. Z tohohle z toho máme p se rovná r0 minus r0 krát epsilon. Když tohle to vynásobím r0, tohle to vynásobím rz, tak když to sečtu, tak dostanu něco, kde už to epsilon nebude vystupovat. Tak, koukneme se na to, nebo to dáme sem. Takže to bude R0 krát P se rovná R0 krát RZ plus R0 krát RZ krát epsilon a tady budeme mít RZ krát P se rovná RZ R0 minus RZ R0 epsilon. No a když tohle to sečtu, tak máme, že P se rovná 2× R0 krát RZ lomeno R0 plus RZ. P je L/(alpha M), což je R0/(krát M/(. Krát V0/(2) lomeno G M/(2) MZ. Takže z tohohle z toho můžu spočítat, že to V0 takový, aby to už obletělo, bude minimálně rovno. G M/(2) se nám zkrátí, zase nezáleží na hmotnosti toho testovacího tělesa. Jedno R0 taky můžu zkrátit. A mám tedy, že to je MZG, takže odmocnina z G krát MZ lomeno R0. Což tohle to je teda nějaká kruhová rychlost ve vzdálenosti R0. Krát co tam zbyde? 2× RZ lomeno R0 plus RZ pod odmocninou.
dvakrát RZ lomeno R0 plus RZ. Vidíte taky, když s tím R0 se blížím k RZ, tak se mi VK, takže pro R0 se blíží k RZ, tak V0 se mi blíží k první kosmické rychlosti. 2 RZ lomeno 2 RZ, GMZ lomeno RZ, první kosmické rychlosti. To byla hrozně hezká povídka od Clarka, se jmenovala Malmström 2. Malmström, on se tenkrát nejmenoval 1, protože Poe, který napsal tu povídku Malmström, tak ještě nevěděl, že někdo bude psát druhou. Ale bylo to o chlapíkovi, který byl ve víru, ten Malmström, to bylo o rybář, nevím, myslím, že nebyl rybář, ale chlapíkovi, který uvíznul v tom obrovském víru mezi fjordy na Lofotech v Norsku. A tohle to byl taky takový vír gravitační. Ten zase nějaký člověk vylítal z měsíce a takhle někde vyletěl teda a někde, když se dostával v tom nejvzdálenější bod, o kterým teda by měl začít padat, tady teda vypnou ty rakety motory. Že? Takže než se dostal sem, tak na chvilku ty motory vypnuly a on teda nezískal tuhle tu rychlost a spadnul by na povrch. Jo? Tak on tak jako se loučil s rodinou tak. A někoho napadlo, že teda, když se ta raketa dostane sem, že tady by si mohl vzít skafandr a ještě vyskočit jako tímhle s tím směrem, takže by měl tuhle tu rychlost a ještě by teda jako měl další a že by se stal trošku dál. Že? Takže to zkusil a teďka jako tady padal vesmírem nad měsícem a bylo to moc hezky popsaný teda. Akorát, že ještě taky měl problém, aby to bylo nějaké vzrušení taky, že tady nakonec byly ještě nějaké hory. Takže to už taky jako vypadalo blbě. Ale zase proto, že pod ním byl ten modul, tak vlastně modul měl menší tu vzdálenost, menší velkou poloosu, takže jsem narazil do té hor dřív, než on tam teda propluv v tom skafandru a jemu se tam utvořil takový jako dělík, že jo, ta, a on tam už tak jako budíš, že to udělal, žádnou ránu to neudělal, protože to bylo ve vaku samozřejmě, ale svištěl, tak ten prach tam svištěl, mu tam narážel do toho skafandru a říkáte, prohnal se tudy a tady už ho pak zachránili. Tak tohle jako hezký pohled na to, jak teda, co nás čeká, až budeme cestovat na měsíc a zrovna nám na chvilku vypadne motor. S tím? Ne, to ne. Tak, dál můžeme pokračovat už v případě toho... Aha, vím, jasně, přeci, no, ještě jsem chtěl něco říct. Jak jsem tam měl ty dvě místa 3A, 3B na tomhle tom grafu, tak tady se jedná o trajektorie, kdy tady vypustím z nějakého místa, pořádně, ať je to vidět, tady mám teda centrum, tady vypustím z nějakého místa R0 a to centrum je v tom vzdálenějším ohnisku. Takže odsaď vlastně ta družice padá pořád a tady má největší rychlost a pak se zase dostane dál. Kdežto v tomhle tom případě zvětšuju, tady to centrum je přesně v prostředku, v kružnici a tady zvětšuju tu rychlost dál, takže tady to centrum je v tom bližším ohnisku. Jo, kde tady tohle je pořád to R0. Takže tímhle s tím se akorát liší ty místa 3A a 3B. Tady mám to centrum ve vzdálenějším ohnisku, tady mám to centrum v bližším ohnisku. A ta raketa vždycky začne padat, že jo? Takže ona ta raketa, když se dostane sem, tak pak už padá. Já jsem taky vzpomínal, no ještě máme chvilinku čas, jsem vzpomínal právě jak za bolševika, kdy bylo v podstatě nutný nemít žádnou odbornost, ale stranickou knížku, tak bylo všechno tajený, protože jako přesně nevěděli, co máme utajit, tak radši utajíme všechno, že jo. A tenkrát se tajilo i třeba, kde byl Bajkonur. Jo? To je ten ruskej
to místo, kde teda se startují jejich rakety, ale když jako si uvědomíte, že vlastně to můžete spočítat možná už jako teďka nebo možná příští rok, jo, tak to je právě směšný, protože ta raketa, ta se musí dostat do místa, kde padá, se musí dostat po nějaký trajektorii, která je v hustých vrstvách atmosféry, co nejpřímější, aby ty husté vrstvy atmosféry jako proletěla co nejrychleji, takže ona vlastně ty hustý a pak se jako dostá, pak zatočí, jo, a tady vypne motory a od té doby už pokračuje po eliptické trajektorii. Takže stačí změřit tři místa na elipse, dostanete eliptickou přesně tvar té elipsy a když víte, kde je to vzdálenější centrum, ze kterého padá, tak pak dopočítáte tuhle tu křivku. Víte, kdy je kde, takže můžete taky dopočítat, kde přesně byla ta země, kde byl povrch země, když to startoval, a dostanete místo toho startu s přesností na několik ani ne kilometrů pomalu. Jo. Ale všechno se to tajilo, tenkrát se tajilo všechno, protože nikdo něčemu nerozuměl, tak se radši. Jo. Hlavně vojáci, teda tam bylo bohužel teda... To bylo tristní. Tam jsme měli vojenskou katedru a tam to bylo tragikomický, že si pamatuju, tam kamaráda zkoušeli z topografie a dostal otázku, aby určil sever podle hodinek. No, jako jich podle hodinek. Tak to se dělá tak, že to asi znáte, že malá ručička se namíří na slunce a úhel mezi 12 a s tou malou ručičkou sluncem se rozdělí na půlku a řekne se, tam je jich. Že jo? A on říkal, no soudruhu plukovníku, ale on tady jako slunce nesvítí, že jo? Dneska bylo zataženo tenkrát. Slunce. Tak říkal, no studente, tak tady máte, soudruhu studente, tak tady máte lampičku, rozsvítí lampičku a on teda jako tam namířil takhle, namířil to lampičku a říkal, ten jich, takže to rozdělíme na půl. A on vytáhnul z župliku buzu a říkal, hovno studente, jich je tamhle a vyhodil ho, že jo. Tak to je právě... To bylo právě to tragikomické, komické, že se tomu smějeme a tragické, že tyhle ty lidi rozhodovali o tom, jestli pak pojedete na vojnu na 2 roky anebo na 6 měsíců. No. Tak a teďka jsme byli 3A, 3B, 4 poslední, co máme, 4, tak to je zase epsilon se rovná 1, V 0 na druhou není 0, to znamená V 0 na druhou se rovná 2 lomeno beta. A beta, mám to tady. Jestli sem dovolím pustit se. M lomeno alfa krát R0. MR0 lomeno alfa. MR0 lomeno alfa. Budu si to pamatovat tak dlouho. MR0 lomeno alfa. Takže tohle je teda dvakrát alfa lomeno MR0, což je dvakrát G M MZ lomeno M R0, M-ka se nám pokrátí zase, jako vždycky. A máme, že to je odmocněna Z2 krát GMZ lomeno R0. Když R je RZ, tak tomu tomu říkáme druhá kosmická rychlost. Je odmocněna Z2 krát GMZ lomeno R0, což je odmocněna Z2 krát první kosmická. A je to teda rychlost, kterou musíme udělit tělesu, aby mělo parabolickou trajektorii. To znamená trajektorii, kdy se zastaví v nekonečnu. Já myslím, že tady jsem to neříkal. Já jsem to říkal jednou, dneska už, ale nejsi jsem to neříkal dvakrát. Když máme tu energii 1/2 mv0 na druhou minus gm, nebo alfa, lomeno R, 0, tak tohle to je energie, která se musí rovnat tomu E po celou dobu pohybu. Je to zákon zachování energie. Jo. Takže když ta energie je nulová, to znamená, že to těleso, když půjde do nekonečna, tak R půjde do nekonečna, tohle ta potenciální energie půjde k nulé, to znamená, že musí, aby to celkový se rovnalo nule, tak musí být rychlost jít k nule. To znamená, že to těleso, čím je dál, čím je víc nekonečnu, tak tím se bude zastavovat, pomalovat, až se zastaví v tom nekonečnu.
Takže stejně tak taky můžete tuhle tu únikovou rychlost počítat tak, že podmínka musí být energie, nebo celková energie musí být nula. To znamená 1/2 m v 0 na druhou minus alfa lomeno r 0, což je 1/2 m v 0 na druhou minus g m m lomeno r 0. Mka zase zkrátíme a máme, že v 0 je odmocněna 2× g m lomeno r 0. Jo, je to stejný výsledek jako tamhle. Je to teda parabolická trajektorie, úniková rychlost, nejmenší rychlost, když neuvažujeme vzduch a nějaké ještě pohyby jiný zeměkoule, tak je to nejmenší rychlost, jakou musíme udělit tělesu, aby se dostalo do nekonečna a tam se zastavilo. Kdybychom dali ještě větší rychlost, tak to těleso se zastaví až dál, než v nekonečnu. Poletí pořád dál ještě. A třetí kosmickou rychlost, tak si řekneme zítra. Tak děkuju za pozornost.